Když jsem viděl startovku, tak jsem s trenérem řekl, že zautočíme na medaili. No je to úplně neskutečný, jsem hrozně moc šťastný a chtěl bych poděkovat všem, co mi věřili a podporovali mě. Prostě jsem první, já jsem strašně ráda, bylo to skvělý, jelo se mi to dobře, hlavně na pocit a všechno mi vyšlo, takže jsem ráda. Po prvním běhu, kdy jsem dopadla první, i když s celkem špatným časem, což bylo nějakých 54.18, tak jsem si řekla, tyjo, mohlo by to víc, zkusím zabojovat a nakonec to vyšlo. Když jedeme někam jako tým, tak se fakt chováme jako tým a ten team spirit byl neskutečný a pořád je. A to fandění, atmosféra, lidi. Polovinu trati jsme byli ještě vepředu, takže jsem si tak v hlavě říkala, že by to bylo zlato. A potom po těch 700, to je to stříbro a i za to jsem ráda. 9 to bylo. Co jsem řekla? 7. To bylo 9, vlastně. 9, pardon.